úterý 16. května proběhl v litoměřické městské knihovně Karla Henka Máchy křest knihy Evy Štíbrové s názvem Tajemství jedné knihovny a neb ze života knižník skřídků, která je určena především pro děti mladšího školního věku. Kromě představení této knihy bylo pro děti připraveno čtení, soutěže, spousta mlsání a hudební doprovod, o který se postaral Šimon Matoušek. Knížka vycházela vlastně z mých vlastních zkušeností, kdy jsem tady před lety vedla knihovnický kroužek pro malé děti a vymyslela jsem postavu skřítečka. Tak vlastně od toho se ta knížka odvíjí, má přivést děti ke čtení, do knihovny hlavně, protože děti, když přijdou do knihovny, tak máme zkušenosti, že už jako spíš je to táhne k počítačům, ale právě si myslím, že u těch malých dětí, když je tam přivábíme, přilákáme nějakým zajímavým příběhem, takže by mohli začít více číst. Ta knížka je zvláštní v tom, že je interaktivní. Kolegyně ilustrátorka vymyslela, že si tam děti můžou domalovávat, dokreslovat příběh. Dokonce jsme se tam dotkli i tématu šikany, která se určitě ve škole objevuje a sama jako matka se s tím setkávám. Takže jsme se snažili, aby ty děti se zamýšlely nad tím příběhem, jak by ho řešili, aby komunikovali s dospělými. Takže ta knížka je koncipovaná tak, aby si ji děti mohly číst i sami, ale i s rodiči nebo s pedagogy a aby je to nutilo i přemýšlet. Mám takový první ohlasy a zpětnou vazbu. Dokonce než knížka vyšla, tak jsme to dávali několika dětem číst i s těmi úkoly a všichni z toho právě byli nadšení. A dokonce i ty děti, které až tak jako právě moc nečtou, tak je to právě přivábilo ty úkoly k tomu, že potom ten příběh chtěli dočíst. Moc jsem chtěla poděkovat nakladatelství Grada a paní redaktorce, kterou jsme mohli vidět na křtu, že s náma do toho šla. A pokud se knížka bude líbit a bude mít nakladatelství zájem, tak určitě rádi pokračování uděláme. Už ho máme i předmyšlený a je tam úžasný strašidlo, který Monika úplně krásně namalovala, takže doufáme, že to pokračování bude. Pokud máte o knihu litoměřické autorky zájem, seženete ji v každém větším knihkupectví či internetovém obchodě s knihami.